Další bunker a dáme sutinku. Jo? Mhm. A tady z bunkra je takový krásný výhled na polo. Pozor! Den číslo 2, tak předpověď počasí nesplnil a dneska hodně prší, protože muselo pršet jenom trošku ráno a teď bude pršet už celé dopoledne, tak my s Radkou jedeme pro plaštěnky a pak pojedeme do Ardspachu. Další den, dneska vylet na kole a jedeme velký kopec pro nás, Černá hora. No a jedeme teď přes
Hanské lázně. Takové krásné městečko, ještě nějak tak dobře udělané. Teď jsme dojeli prakticky na kopec, zostalo nám ještě tak jedna čtvrtina. Tak jsme vyjeli Černou horu. Máme převýšení, které jsme vyjeli 832 metry od začátku naší cesty. Radko zaslužuje zmrzlinu. Jo? Vyškových metrů a rychle šli jsme spát. No. Ale bohužel moc dobře jsme nespali kvůli tomu, že bylo vědro. Tak Radka se probudilo už kolem 5 hodiny. A rozhodli jsme, že půjdeme teď hned ráno na sněžku. Tak 6 hodin ráno a jdeme. Черногра, негде там.